Čau lidi, vítejte u nového videa, u pátého dílu a jo, můžeme se na ně rovnou vrhnout. A jo, jsem nějak vymyslel cca design toho, jak to base bude vypadat. Takže my si tohle a my chceme polish cut, že to takhle naklikám. Mezi tím, než to naklikám, tak můžete dát like a odběr na tohle video. Mezi tím takhle naklikám. Pilar vypadá taky hezky, jakože. Tak, a jak si můžete všimnout, dělám to z copycatu, takže my si vyndáme zinek. A, co my máme? Tohle z toho. A pak máme tohle z toho. Koukám, že já budu toho zinku potřeba hodně. Já jsem to nějak nevypočítal. Já vím, že ta modrá nebude zatím vidět. Já vím, já se to uvědomuju, ale it is. Tak mi zatrčí toho. Si to uvědomuji, bohužel, ale stejně, tady bydlet nebudeme. Budeme bydlet pod tím, neboli to, že já vymyslím nějaký hezký dveře. Vymyslel jsem, že tady takhle bude velký výtah, fakt jako velký výtah. A nebo jsem přemýšlel, že pomocí create tak nějaký nádherný otevírací dveře nebo něco takového. Zatím nevím co přesně, jak to přesně udělám, ale jo. Možná bychom si mohli říct nějaký plány, tady budu plánovat dělat. Určitě něco z kreditu, to je jako 100%. A možná tady fakt dám ten výtah, který bude takhle dolů a pak úplně nahoru na tu horu. Yes, úplně nahoru. A tam nahoře budou farmy, automatické farmy na, co tady mám, brambory, mrkve, yes, a uvidíme, a já si myslím, že jo, že to tak udělám, je teď jenom takhle naklikat, ty copycaty, a celkem lituju toho, že mám málo zinku, že toho lituju, to jo, protože jak se na to koukám, tak toho zinku bude potřeba extrémně, no je dobrý to, že na tohle to je potřeba málo toho zinku, ale, hele, já tady mám postupně jedny blbá, jsem se ani nevšiml. Teď mi to ale nebude vycházet. A já jsem takovej, že já nemám rád to, že zbyde jeden blok, já tohle to nemám rád. Takže to můžeme asi naházet. Jak to bude vypadat to? Vím, že to bude vypadat hodně hezky. Jako ta modrá nebude vidět, ale it is what it is. Ale já tak přemýšlím, když na to hodím, jde do toho glowstone, že by to bylo jako osvětlení. Tady v tom biomu asi hádám, že glowstone nenajdu. Dobrý den, Madame Fortress, tamhle máma, já slyším tě, boj. Ten reach se hodí, no, ale, no. Jsou i lepší baťušky, který si určitě jako uděláme. Čutě jsou nějaký naspeedovaný. Jau? Máš jaký aimbot? Počkej, čum na mě, jo? Pom. Já jsem si to zbran strašně oblíbil, kámo. Kau? Kámoš? Uděný kámoš. Kámoš uděný. Tak, jdem trošičku. Kau? A teleport? A domů. Nebo že se mi nechce škrápat nahoru, tak se portnu. Lezu do postela. Věc jedna, to mě zajímá. Já do toho můžu dávat. Tak to jo potom. OK. Už vím, jak uděláme osvětlení. Pokud to tím pádem svítí, ale mělo by. Dva, já to mám nesymetrické. To budou dva bloky, no. It is. Hop. A jdeme pro zinek. Že není zinek. Zinek not found. Takže dejte mi střih. Okay, tak jsem zpátky. Jsem si rovnou vypálil i ty, aby jsme tady zbytečně nebyli. A mně už došlo jídlo. A mám ještě. Mám ještě půda. Pusmám další čtyři ty. A je další náboje. Mám měl je. Tak mám další ty. A můžeme udělat to. Možná ten stack bychom mohli. Plus taku. Uvidíme, jak to vyjde. A vyšlo to hezké. Tak. Tohle se samozřejmě nechám. A tak jenom vyplnit si děje. A zatím vám můžu říct moje plány, co tady budeme dělat. Jak jsem říkal, možná asi pak udělám tady takhle týhle stý. Na té zadní stěně uděláme výtah, který bude nahoru. Nahoru. A taky podzem. A tam vlastně bude celá base, tam bude všechno. Bude úplně totálka všechno. Ještě jeden stack.
když asi bude i potřeba víc. Jo, bude potřeba víc. Tak pak bychom mohli když tím třeba video, po nejbližším videu, začít dělat skrý tam nějaký ty věci. Takže drill, 100% drill. Chybí. A chybí. Takže to určitě, určitě drill, jakože, to musíme začít dělat. A pak nevím, no. Přemýšlím, co dál, protože, no. Tam to uděláme asi klasický bloky. Teď ještě, ještě takhle. Budu pokládat E nohy. Ale hodně opravně. Pak nevím, jako, já bych musel vidět za všechno krejtu. Protože já taky přece jenom všechno neumím z toho krejtu. Já, neznám, chtěl tam fajn, no a ten. Já jenom přece všechno neumím, já mám ty automatický ty farmy. Drill, tohle, tohle, a to je všechno. Ten presas, vlastně. A já prostě všechno neumím. Takže to se budu muset taky hlavně doučet. Já, tak no. Věřím, že jsem přidám ještě nějaký ty mody, jo. Ale už vůbec nemám co. Jsem plácáme. Jak jsem kopal, tak mi to vyplo natáčení a že mi to zpětní stanovisko. Bomba, bomba. Takže jsem hnedka ještě něco vymazával. Tak a to je opravný toto plejsování. Dokecat. Našlo mi jedno víc. Tady spálíme, jak já říkám, já nemám rád, když vyjde o jedno víc. Takže. Ne, tady teď nebudeme. Tady necháme tohle. Tady bychom mohli dát glowstone. Tady bychom mohli dát glowstone. Jsem rád, že aspoň došáhnu na to, kdo tam placenou, tak to jsem rád. Ne, ještě všechno, ne, dobře, já rozumím. Chápu. Další, yes. Hop. Já doufám, že to vyjde, tam. Jo, vyšlo to. Vyšlo to tak, že mám chuť to prodloužit o jednu. Popravdě. Tam můžeme naplácnout. To si možná můžete menší timeout, jako tam naházem. Nebo střih spíš. Tak jo, tak už to mám na vize, nebo hotový. Nice. To mám hotový. Ještě jsem musel jít natěžit ale ten diorit, protože je trošku na zašel. Myslím ještě někam hodit toto. Ten glowstone. Tohle vypadá hodně blbě. Reálně. Nic, kačuje to. Ale to by bylo v pohodě. Vím, je to moc bílý asi, ale já a designování to nejde dohromady, takže vůbec nevím, co jsem měl vymyslet, mě jenom zajímá. Ale víte co? Já bych se možná vzal. Jsem možná rád vzal ty hore. Tak. je to možná moc bílý, ale mě se to líbí. To je hlavní věc, I guess. Nic, díky mu, že jste se koukali, zanechte like, odběr, kouře se mě dále a zatím bye bye.